Takže čus lidi, já vás tam u našeho nového videa ze hry Doors Roblox. A dneska tu máme znovu ten The Backdoor. Nedivte se, protože jsem zase tady u toho, ale je tomu tak. Nezapomeň dát like, odběr se zvonečkem, přidej super koment. Musím to udělat na 2 díly, protože pokud jsi neviděl minulý díl, tak se mě to málem povedlo dohrát. Takže já si tady vylezu. Vím, že se nikomu dokonce stalo to, že tady zůstal a prostě se nemohl dostat zpátky. A já si jdu sníst svůj banán, takže si taky vemte něco dobrého k jídlu. A my jdeme pokračovat. O ne, to nevypadá moc dobře, ta je. Nějak podezřel málo šplíku. Vím, že by tu fakt měl nějaký být nějaký item nový. A my jsme ho ještě neviděli. Myslím, běžel dál. My jsme to fakt našli. A ne, tohle nesnáším. Je, no tak tam nic není. Ona nás ta hra zdržuje a radši bych to si koukal dolů. Tam asi nic nebude. Tam jak dolů. Tam nic není. Pak se jim řekl, není ten limit. A že je to možná i lehčí. Než ty normální domy. OK. 3 minuty a začínáme to jít. Většina to není nás dotržuje nejí. Já jsem se koukal nahoru. Nesmím vidět toho dolů kmen. Měl jsem chcípl. Tam. Jo, to je ten týpek. Kam on se teleportuje, ale. On je hned tady. Ty, ale vím, že někdy se ta hra i při... O ne. Kam to ne... Ty vado. My jsme nepřežili. Já vím, že to byl blitz. Já to přeskočím, abychom jsme tady neměli to. 16 dveří pro začátek. To byla teprve rozcvička. Já jsem musel rozcvičit.
teď dáme ten tryhard. Pokud se to vůbec načte. Co? Jen mám uživit. Hej! Hej, ale furt nevím, proč v téhle hře jsou ty coiny. Jako nevím, jestli na konci vůbec něco je, jako nějaká odměna. Nebo nějaký boss fight. Kámo, já se budu modlit, aby nebyl. To, že boss fight s figurou, ne v level 50, v level 50 taky celkem stížil, ale v levelu 100 udělali úplně mega těžké, že se mě to bugovalo. A já jdu. Já si vůbec nekoukám, kolik. Teď musíš jít do ty nejbližší skříně. To bude. To je pojedné. Ale kdyby nám asi... Já nevím, to je tu nějaký vitamín. Jo, yeah, do Lookman. Kamo, nesnáším. Když musíš najít klíč. To mě nezajímá stikojnej. Zabojka. Ne? Tady. Až tady. A byl tam Lookman, já jsem ho tam viděl. Ne. Takže byl ty... Může být. Takže ještě bude třetí. Já ho tam viděl. Hlavně si koukat po páčce.
Já si myslím, že mám málo času. On je hned tady. Jo, jdi pryč. Málo času. Jedenáct. A teď už to bude těžký. Pohni. Ty vado. Tři dveře! Kamo, špatný místnosti. Musíme to dát. Tam dvoje dokonce. Hej lidi, nesmíme procházet ty šuplíky. Takže ono to zrychluje nás. Ok, zjistili jsme novou věc. Jdeme na další. Tady glitch? Tady za začátku může. Tady nám prostě padají jenom coiny. A hlavně co nejmíň místností, kde se zdržíme.
Je tam páčka. Já bych tu páčku vzal pak. Ne, tam bych šel blbě. Otevři se! Ty bude blikat. Nejde. Máme 2 minuty čas. Jo, zase je tam klíč. Teď už pojede. Jděte. Páčku. Je to chce páčku najít. Já... Ne. Sekundy. Kamu, jenom potřebuji jeden. Máme málo času. Ne. Yes. Yes.
Teď pojede. Teď pojede apáčku. Kam? Jeď! Jeď! Dvojka. Před koncem, tam byla nula, tam byly nula ty dve, tam byly dveře číslo nula. Ale to je nemožný. No fakt. Potion. Takže my už jsme to jako by dohráli. Ale lidi, já se neznám. Dám si ještě jedno kolo. Tentokrát jsme měli celkem dobrou mapu. Ale zase jsme museli hledat klíče. A když prostě mi to odemkáme, tak ono se mi to započítá jako, že ne, neodemkáme. Znovu, to je není, když tam máš místnosti, které jsou zamknuté. OK, lidičky, takže pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte na like, odběr se zvonečkem a jinak...